malý chlapec, čemu jsi se věnoval? Co tě bavilo? Pamatuješ si to? No, moc si to nepamatuju. My jsme měli takovou docela jako slušnou partu v domě v Činžáku a jelikož jaksi tam se mi naskytli jaksi i intelektuálně zaměření kamarádi, takže my jsme dělali různé takové věci, jako že jsme se pokoušeli dokonce i předstírat, že hrajeme divadlo, ale pro nikoho. Jo? I když jako občas to schytali rodiče, protože si vzpomínám, že jsme inscenovali u nás jaksi v dvoupokojovém bytě Rusalku, ale bez zpěvu, jo, protože to by nedopadlo dobře a nutili jsme teda rodiče, aby dělali publikum a tvářili se vážně, což jako bylo pro ně velice těžké.